O čem je kniha? Ta kniha je takovou, řekněme, množinou mých vzpomínek na dětství, na školu, na rodiče. Jsou tam vzpomínky z doby, kdy jsem pracoval ve Velké Británii jako zástupce přidělence obrany. Je tam velká část, když jsem byl v rozvědce a šéfem vojenské rozvědky z doby, kdy jsme přistupovali do Severoatlantické aliance. A jsou tam také moje úvahy na to, jak já vidím problematický tento stát, jak vidím problémy, pokud jde o Rusko, Blízký východ a podobně. Je to prostě takový různý pelmel, jsou tam i příběhy. Já myslím, že to je taková zajímavá knížka. Není to žádná kniha vyloženě memoáru, nic takového. A musel jsem si samozřejmě dávat bacha, pokud jde o nějaké utajované věci, protože přece jenom musím si rozmyslet a hlavně si už nepamatuju, co si pamatuju z té doby, kdy jsem sloužil a co jsem nabil poté. Je teda všechno v knížce pravdivé? Určitě. Ještě mi řekněte, jak dlouho vám trvalo napsat tuto knihu? 9 měsíců. A plánujete další? Podle toho, jaký to bude mít úspěch, já nevím, ale já jsem se 2 roky rozmýšlel, nebo jsem se nechal přemlouvat, abych jak si knihu napsal, a po těch 9 měsících mám takový pocit, že mi to chybí. Protože jsme to dělali pravidelně a bylo to opravdu zajímavé. Něco jsem takového nikdy nedělal. Nedá se to vyloučit.